Takže ahoj, tady je Kvalit Moda se Sendinkou. Tohle je Sendinka. V pondělí, 24. února, jí byly 2 roky. No a, zřejmě si říkáte, že jsem malá. No, mě to natáčení popadlo, protože já strašně ráda pejsky a koukal jsem se na mě ty fotky v tom útolku, tak chci něco natočit pro ten útulek s těmi pejskama. No tak tohle bude asi konec, tak ahoj.